Knihovna Jana Drdy na Březových horách slaví v pátek 28. ledna své 10. výročí od otevření. Pojďte se podívat, jak se této oslavy zhostily. Připravili jsme se důkladně, kolegyně mají připravený program pro děti, dneska tady probíhá zrovna karneval a je připravený program i na další měsíce. Těch 10 let vlastně slavíme existenci klubu Bojujeme proti nudě. Je to klub pro děti a pro seniory, máme tady vlastně dvě takové odbočky, který vlastně naplňuje volný čas vrstvám obyvatelstva tady na Březových horách. Konkrétně těm, kdo tady tráví nejvíc celého dne, protože práce schopné obyvatelstvo je většinou někde v práci, ale děti a seniori tady tráví celé dny na Březových horách. A my jim nabízíme tady program, aby se tedy opravdu nenudili, aby měli co dělat. Pane místostarosto, jak si vede knihovna Jana Drdy v Příbrami? Tak podle mě si vede velice dobře. Já si myslím, že i čtenářská veřejnost chodí do knihovny a určitě všichni zjistili, že návštěvnost knihovně roste. My bychom pouze potřebovali ještě víc finančních prostředků, aby jsme nakoupili více knih, protože my jsme minulý rok, tak jak všechny příspěvkové organizace dostali snížený rozpočet o 15%, tak se s tím musela vyrovnat i knihovna a my jsme se s tím teda vyrovnali. Musím říct, že díky paní Čížkové, která tu knihovnu vede, já ji teda jako zastupující ředitel to řídím, ale samozřejmě všechno konzultuji s paní Čížkovou a my jsme udělali spoustu akcí. My jsme oproti roku 2009 udělali asi o 200 akcí víc, jestli je to zhruba, ale ono se nám zvýšilo i počet čtenářů, děláme hodně pro děti. Z řad dětí roste zájem o knihovnu. Máme na bývalý 7. základní škole ve Školní ulici, máme pobočku knihovny, tam chodí hodně dětí, ale i do ostatních poboček. Ta knihovna se rozrůstá, ta knihovna chodí i do nemocnice mezi lidi. Děláme veškeré služby spojené s čtením knih a spojené s kulturními programy. A samozřejmě teď bylo několik dotazů z řad médií, kdy už bude ředitel, protože a teď zasedala kulturní komise a já jsem docela jsem se i trošku zlobil tam na jednoho pána, který se mě zeptal, kdy už konečně z té knihovny odejdu a aby už zase ta knihovna jela jako za bývalého zemřelého ředitele Václava Chvála. Samozřejmě, že já nebudu odcházet, já to rád předám, ale ještě na to není čas, my jsme tam museli dokončit spoustu věcí. Paní Čížková by o tom mohla hovořit, my jsme museli zmrazit to vydavatelství kvůli sníženému rozpočtu, my jsme museli snížit o tři úvazky, jo, takže tam scházeli tři lidi, to vydavatelství to se zmrazilo, tam se nevydávají knížky a já si myslím, že už se asi vydávat nebudou, protože ono vydávat knížky z rozpočtu příspěvkových organizací soukromým osobám, na to už nemáme, jako jo, to si budou muset ty spisovatelé to zajistit asi někde jinde, ale ne přes knihovnu Jana Drdy Příbrami. My bychom rádi ty peníze využili pro tu masovost, pro ty čtenáře, pro ty děti a to. Když mluvíme o dětech, tak právě k 10. výročí v knihovně na Březových horách je karneval právě pro děti. Ano, právě pro děti, protože, jak jsem už řekla, je to 10. výročí našeho nového projektu. Ta knihovna tady vlastně sídlí 10 let. Když jsme se sem stěhovali v roce 1999, tak jsme najednou získali třikrát tak velké prostory. Uvažovali jsme, čím je zaplnit a taky, kdy na to vzít peníze. Takže jsme dělali vlastně takový velký projekt do Budapešti, do Open Society Institutu a měli jsme úspěch. Získali jsme tehdy 270 000 korun, teda byla to tehdy v dolarech a panu řediteli Chválovi se
podařilo přemluvit město Příbram, že spoluúčast 50% dalo taky 270 000. Takže my jsme vlastně s 500 000 tady začínali úplně nové služby, úplně nové aktivity a hlavně to stavíme právě na těch volnočasových náplních s využitím knihovního fondu, s využitím kreativity knihovny, kreativity knihovnic, dětí a ve spolupráci se školou a s domem pečovatelské služby a s domovem důchodců. Vy jste tady na karnevale ocenil právě malé čtenáře, kteří hodně čtou, kteří přečetli hodně knížek, ale kteří jsou i šikovní právě, pracují tady v knihovně na Drdy s paní knihovnicí. Nicméně zeptám se, jsou peníze v rozpočtu na to, aby se mohly kupovat nové knihy do všech poboček knihovny na Drdy? Loni jsme nekupovali, protože jsme šetřili, ale to z rozpočtu najdeme peníze, aby jsme mohli knížky nakupovat a aby jsme uspokojili ty naše čtenáře. Já děkuji za rozhovor, nashledanou. Nashledanou, děkuji. Nashledanou. V pátek 28. ledna se v obřadní síni zámečku Ernestinum konalo slavnostní vyřazení 18 studentů oboru vzdělání diplomovaná všeobecná sestra a diplomovaný zdravotnický záchranář, kteří studovali na střední zdravotnické a vyšší odborné škole v Příbrami. Tento obor je nástavbový. Slavnostnímu aktu bylo přítomno mnoho zajímavých hostů jak z města Příbrami, tak i zástupci Středočeského kraje. Obřadní síň se v pátek dopoledne zaplnila nejen slavnostně vyřazenými studenty, ale i jejich příbuznými. Dnešní volejbalový maraton v Příbramské hale zakončil zápas extraligy volejbal mužů Ústí nad Labem proti Příbrami. Jak by si zhodnotil tento zápas, který jsme nevyhráli? Mysleli jsme si, že to bude těžký zápas, protože Ústí, jestli se nepletu, je 2 body za náma a mysleli jsme, že to bude opravdu těžký zápas, ale že to bude pro soupeře tak lehký zápas. Jak bys to zhodnotil? No, lidi, co to viděli, tak musí uznat, že se tohleto asi hodnotí hodně špatně, protože my jsme podali žalostný výkon. Myslím si, že to, co jsme dneska předvedli, no tak jsme si zasloužili zkrátka prohrát. No. Kde nám to nejvíc nešlo? Já myslím si, že nám špatně fungovala obrana. Špatně fungovala obrana, vůbec jsme je nezlobili servisem, oni přijímali všechno za jedna, zkrátka my jsme byli ve všech činnostech horší. Myslíš si, že je to taková ta křivka, která po těch minulých výhrách zase klesneme teďkon a budeme prohrávat, až se zase něco stane a začneme vyhrávat? Ježíš, to je hodně složitý do budoucna. Já doufám, že ta křivka nebude sestupná. Máme další soupeře, který bychom měli se kterými bychom... My jedeme 3. do Brna. Tak, no já doufám, že tam uhráme nejmín zase 2 body jako minulé. Potřebujeme i víc, ale nesmíme hrát takhle zkrátka. A příští utkání doma máme s ČZU Praha, kteří mají ještě v živé paměti tu porážku tady odsaď s Příbrami, tak já doufám, jak doufáš ty, jak to dopadne? Já nechci doufat, já si přeju, aby my jsme podali náš nějaký standardní průměrný výkon, který nám vlastně bude stačit na to, aby jsme porazili, protože je to pořád jenom o nás. My když hrajeme takhle, tak neporazíme nikoho, když budeme hrát normálně, jsme schopni porazit i těžší soupeře. Dnes v Příbrami pískal rozhodčí, pan rozhodčí, který v Příbrami ještě nikdy nepískal na postu prvního a vlastně ani druhého rozhodčího a ten jeho výkon se mnohým divákům, přiznám se, že i mě, v některých chvílích zdal poněkud podivný. Jak bys to zhodnotil ty? Samozřejmě mně se ten jeho výkon zdal hodně špatný. Musím říct, že rozhodčí se pozná podle toho, jestli je dobrý nebo špatný, jestli zasahuje do hry, jestli si hledá on svoje nějaký balony. On zasahoval do hry neustále, vymýšlel si místo, aby pískal to, co vidí, vymýšlel si balony jak pro ně špatně, tak na nás. Myslím si, že se mu to hodně nepovedlo a podlehl i tomu, že pak čím jí dělal chyb, tím to s ním bylo horší.
samozřejmě náš výkon se tím nedá jakoby omluvit. My bychom prohráli, i kdyby rozhodčí pískal dobře, ale to, co on dneska předvedl, a aniž by jako byla nějaký náznak něčeho zlepšení, hrál víceméně stejnou tušku jako my celý 4 sety. Dane, a protože jsem na začátku říkal, že to je volejbalový víkend a volejbalový maraton, zítra odjíždí mladší žáci do Benátek. Máš tam syna, já tam mám taky syna. Jak se na to těšíš, protože jedna z velká skladra, jedeme v autobuse, jedeme do Benátek porazit Benátky a porazit ty ostatní týmy v krajském přeboru trojek. Samozřejmě velké očekávání, já doufám, že si tam spravíme všichni chuť po dnešku, a protože ty malí děti hrajou s nadšením, bojujou, myslím si, že se na to těší i oni a doufám, že jako tam předvedeme lepší výkon než tady. Dámy a pánové, dnes ne tak zvesela. Prohráli jsme 3-1 s těžkým soupeřem, my jsme to očekávali, neočekávali jsme, že to bude pro soupeře takto lehké. Bohužel, nedá se nic dělat, musíme jít dál. Příbram čeká Brno venku a potom nás čeká utkání s ČSU Praha doma. Na toto utkání vás samozřejmě pozveme zvlášť, takže sledujte TVF a přijďte fandit. Díky a dobrý večer. Vážení přátelé, milé slečny, dámy a pánové, dovolím si vás jménem města přivítat na už tradičním setkání jak hasičů, tak městské policie. Já bych vám velmi chtěl poděkovat za tu práci, kterou děláte. Je to práce velmi záslužná, mnohdy nedoceněná, ale myslím si, že už to povědomí obyvatel získává nové obrysy a že té práce si váží čím dál více a více. Pane místostarosto, jak hodnotíte práci dobrovolných hasičů v uplynulém roce 2010? Tak já myslím, že ta práce dobrovolných hasičů byla velmi výborná. Město Příbram je na ně hrdé. Ono nejde jenom o tu společenskou práci, tak jak to občas bývá na těch vesnicích a tak dále, ale jde o tu profesionální nebo poloprofesionální práci při těch zásazích a začlení do toho integrovaného systému v celé České republice. A velmi důležité je opravdu to, že jsme se stali účastníky některých těch nenadálých událostí, jako byly povodně v České republice. Víte, že naše jednotky se zúčastnily prací, záchranných prací v Chrastavě a tak dále. A byly slyšet vždy jenom pochvalné hlasy. A to mě velmi těší. Já se domnívám, že město Příbram pro ně vytváří velmi dobré podmínky a že ne všechny města tak dělají. Ale je to z toho důvodu, že si uvědomuje, že ta práce jejich není jednoduchá, že je dobrovolná, že je to na úkor jejich času, ale je velmi prospěšná. A ono opravdu se vždy ukáže v tom nenadálém formolu, který prostě existuje, když přijdou nějaké ty povodně, velké požáry, kalamity jiného charakteru, jestli jsou připraveni nebo ne. Jde i o tu dennodenní práci, schazování sněhu ze střech a tak dále, a to je opravdu obdivuhodné, protože oni to dělají ve svém volném čase, na své vlastní riziko, na své vlastní nebezpečí. Vy už jste o tom částečně hovořil, město Příbram dobrovolné hasiče podporuje podle svých možností. V loňském roce se opět pořídila další nová technika, přesto určitě některé ještě stroje, zařízení hasičům chybí. Co konkrétně, a chystá se město letos pořídit opět něco nového? Tak pochopitelně, že město Příbram bude vycházet ze svých možností, ale já si myslím, že ta částka, která bude uvolněna, tak bude asi ve stejné částce. Velmi důležité je to, co ty hasiči potřebují. Víme, že velmi důležitá by byla pro nás plošina, pojízdná plošina menšího charakteru, tak aby mohla vyjíždět na chodníky a mohla působit právě například při těch schazování sněhu, ledu ze střech našich domů, ale i při jiných akcích, které jsou velmi důležité. Důležité je ale i to vybavení ústrojové, jako jsou uniformy a tak dále. Čili někdy možná ty menší věci přispějou daleko více k pohodlí a k té lepší práci těch hasičů. Čili ano, město Příbram připraveno respektovat jejich požadavky v rámci svých možností. Na závěr bych se vás zeptal, pane místostarosto, vy prý jste taky dobrovolný hasič. Kde působíte?
Tak samozřejmě jsem dobrovolný hasič, já to tak neprezentuji, nemusím se prezentovat ani uniformu a tak dále, já působím ve své republice, Republika Kuní u Petrovic a já samozřejmě díky své profesi se nezúčastňuji soutěží, nemusím běhat s proudnicí a tak dále, ale zase pro ně organizují kulturní věci, společenské věci, pomáhám jim při tom a to je stejně záslužná činnost, aspoň já tak doufám, že tomu tak je. Ale já ještě, když už končíme, já bych chtěl vyzdvihnout jednu věc a to je ta spolupráce mezi dobrovolnými hasiči a ostatními složkami integrovaného záchranného systému, což je i policie, městská policie, profesionální hasiči. Já si myslím, že ta spolupráce je velmi na velmi dobré úrovni a bez toho by to nešlo. Prostě já musím poděkovat všem, nejen těm dobrovolným hasičům, ale všem, protože teprve v té jednotě se ukazuje ta síla, ta spolupráce přináší daleko lepší výsledky, než kdyby každý si pracoval na svém písečku. Na dnešním setkání nejsou samozřejmě jenom dobrovolní hasiči, jsou tu i strážníci městské policie v uniformách. Jak hodnotíte jejich práci, pane místostarosto? Tak já samozřejmě hodnotím tu jejich práci velmi dobře a jsem také spokojený, že město Příbram má svoji jednotku městské policie. Ono nejde jenom o to, že v městském rozpočtu vyčleníme poměrně velkou částku na jejich práci, ale jde o ty výsledky. Já si myslím, že ty výsledky se zlepšují, jsou velmi dobré. Ono to musí být posuzováno vždy v kontextu a ten kontext pro mě je daný tím, že se zlepšila spolupráce s celostátní nebo se státní policií a ty výsledky, které jsou za poslední dobu uveřejňovány a nejsou to jenom naše výsledky, ale jsou to celostátní výsledky, které sledují nezávislé agentury, státní policie a vydávají je i kraje a tak dále, tak ten postup z toho špatného místa, kdy jsme tady měli velký nápad trestné činnosti, do těch lepších příček je určitě vidět. Je to dáno nejenom tou represivní politikou, která dělá jak policie státní, tak i městská policie, ale je to i dáno tou preventivní činností, tou výchovou a ta výchova začíná u dětí, musí pokračovat u dospělých i u těch starších lidí. U těch starších lidí pochopitelně to spíš výchova k tomu, aby se uměli bránit tomu nebezpečí, u těch ostatních je to spíše tomu, aby to nebezpečí nebo tu trestnou činnost nespůsobovali. A já té městské policii opravdu musím poděkovat a někdy smekám před jejich činností. Nakonec, vemte si, že se to ukázalo i teďko minulý týden, kdy jsme tady měli jak ultrapravé, tak ultralevé a v podstatě se to udrželo v těch rámcích, které zákon vyžaduje, nedošlo k žádným velkým bitkám nebo k žádným bitkám, byly to pouze slovní nabadení a to si myslím, že reprezentuje jak práci státní policie, tak městské policie, takže jim děkuji. Příbramští dobrovolní hasiči mají za sebou úspěšný rok 2010. Čeho si, pane veliteli, nejvíce vážíte? Tak nejvíce vážím toho, jakou máme podporu tady právě z města. Od pana starosty, od pana místostarostů, od vedení radnice. Protože opravdu ty prostředky, které tady dávají do požární ochrany, jsou v porovnání s jinými městy nadstandardní. Ale je to zase vidět na té bezpečnosti. Tady spadne víc sněhu, začne tát a hasiči prostě jezdějí, čerpají a dělají. Takže já si myslím, že to na druhou stranu ty hasiči zase tomu městu vracej. Město nepodporuje jenom ty jednotky, které výjíždějí, které jsou v tom zásahu, ale podporuje samozřejmě i ty sbory dobrovolných hasičů v těch okrajových obcí, vlastně, které spadají pod město. Ať tu jejich spolkovou činnost, kulturní, společenskou, všechno tohleto město podporuje, já jsem za to velice vděčný a tímto bych chtěl teda poděkovat panu starostovi a městu Příbram za to, že ta podpora těch hasičů tady taková je a doufejme, že nám tady vydrží a hasiči nebudou muset letos výjíždět a likvidovat nějaké události našich občanů. Pane zástupče, jak hodnotíte rok 2010 z hlediska městské policie Příbram? Tak z hlediska městské policie bych rok 2010 hodnotil velice kladně. Povedla se nám zvládnout několik akcí, které v městě Příbram proběhly. Počítaje fotbalová utkání riziková, jako byl Baník Ostrava. Měli jsme tady několik rizikových akcí. V neposlední řadě teďkon to byly pravicoví a levicoví extremisté. Myslím si, že jsme toto všechno zvládli dobře. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem strážníkům za dobře odvedenou práci a chtěl bych poděkovat i městu Příbram za podporu, kterou nám
v tomto udělali, která jste v tomto podpořili. A jsem taky hrozně rád, že nedošlo k vážným zraněním strážníků, kde tyto akce jsou vlastně předpokladem pro tato zranění a nepředvídatelné situace. Takže touto cestou děkuji všem a jsem rád, že jsme rok 2010 zvládli bez větších úhon a věřím, že rok 2011 bude neméně úspěšný jako ten loňský. Z příbramského zámečku pro televizi Fonka Jiří Kubík. Pane starosto, v pondělí 24. ledna byl ukázán nový stroj, který by měl pomoci příbramským silnicím. Ano, je tomu tak, ale tady přece nejde jenom o ty příbramské silnice, ale jde o příbramské občany. A sami víme, jak to vypadá vždycky v lednu, v únoru na našich silnicích. A já říkám, když už nám nepomůže Středočeský kraj a stát, tak si budeme muset pomoct sami, i když většina silnic v tomto městě patří buď to státu, nebo Středočeskému kraji. A my jsme se rozhodli, že tento stroj si necháme přestavit a teď zvážíme, zdali bychom tento stroj nakoupili. Ono to má spoustu výhod, protože my můžeme promptně během celého roku reagovat na to, jak ty silnice vypadají, a jsme i toho názoru, až to spočítáme, že to bude daleko lacinější. Ale hlavní výhoda tohoto stroje je, že můžeme upravit, kde chceme, co chceme, a můžeme si to udělat sami. Ten přístroj jste sami viděli, že pracuje jednoduše, pracuje dost kvalitně, za chvilku tady můžete jezdit, takže ho nakoupíme zřejmě pro naše technické služby. Přemýšlíte o tom, že byste ho nabídli i okolním obcím? A já si myslím, že my jsme placeni, nebo náš systém je takový, že máme peníze z rozpočtové určení daně pro město Příbram. My nechceme dělat žádnou výdělečnou činnost, pro nás jsou prioritní naše silnice, naše obce. Teď víte i sama, jak to vypadá v Lasci, v Kozičíně a v obcích, které nám patří. Já si prozatím nedokážu představit, že bychom tímto přístrojem udělali nějakou službu pro ostatní obce. Samozřejmě pokud nakoupíme tu lepší, větší variantu, která je schopná to udělat víc, můžeme se zabývat i touto otázkou, ale podnikání to není hlavní priorita našeho města. Naší hlavní prioritou je, abychom měli ty silnice opravené, spravené a kvalitní. Pokud byste se rozhodli ke koupi stroje, kdy by začala pracovat? No co nejdřív, protože když něco koupíte, tak musíte, a tady jste sama viděla, to může fungovat během celého roku, jak jsme byli upozorněni, dokonce lepší než toto počasí, když je trošku obleva, tak je lepší, když mrzne, ten přístroj pracuje ještě lépe, takže během celého roku, a když něco koupíte, tak musíte pracovat i hned. Zaškolíme posádky, budou různý bezpečnostní školení, co se týká kvality zaměstnanců, a rozjedeme to i hned. Vy jste zatím jenom sledovali stroj, nicméně jak to zatím vypadá? Myslíte si, že město Příbram stroj koupí? Už jste rozhodnuti? No tak my tento stroj nevidíme poprvé, respektive já už jsem to sledoval v minulém roce, ale tam jsme přeci jenom ještě váhali, potřebovali jsme nějaké ty zkušenosti, protože v loňském roce byl poprvé v provozu, nějaké ty zkušenosti, a tentokrát už opravdu víme, že to v zimě funguje a že by to investice asi byla dobrá. A víte, že poslední roky ty změny v tom počasí opravdu těm silnicím dávají zabrat, těch děr je strašně moc. A jediné řešení je opravdu rychle do toho vstoupit. Když se používají ty zimní směsi na opravu děr, tak je to velmi drahé, vydrží to 14 dní při neděle. A tak si myslíme, že tento stroj právě by nám měl pomoct jednak ušetřit finanční prostředky a jednak zlepšit ten komfort na těch silnicích. Takže musím říct, že já, pokud budu osloven, tak budu hlasovat pro zakoupení tohoto stroje, a já myslím, že i pan starosta je rozhodnutý, takže možná, že příbramákům brzo uděláme radost. V sobotu 22. ledna se v Příbrami konaly dvě demonstrace. Jedna si kladla za cíl uctít památku tragicky zesnulého Jana Kučery, druhá měla být oficiálně protestem proti drogám. O konkrétnější informace k demonstraci jsme požádali mluvčí policie České republiky v Příbrami Moniku Šindlovou. Na dnešní den byly nahlášeny dvě shromáždění. Tohle to je pochod proti drogám, kdy teda svolavatel nahlásil účast 100 až 200 osob. Momentálně se zde nachází kolem 30 lidí. Ten pochod má končit Via a Elise na Březových horách. Od 6 hodin na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka by měl začínat druhý pochod na uctění památky mladíka, který byl zavražděn v Příbrami před 3 lety. Konec trasy by měl být tak také Via a Elise, a od 7 hodin by se měl konat vzpomínkový koncert.
Jsou tady také přítomní zástupci města a proč? Určitě dohadují konkrétní podmínky tohoto pochodu a samozřejmě spolupracujeme s městskou policií. Policejní hlídky jsou také rozmístěny po celém městě, kontrolují příjezd auta, také autobusu. Došlo už k nějakým opatřením? Ano, při kontrole osob byla zjištěna jedna osoba, na kterou byl vydán příkaz k zatčení. Ta byla odvezena a u další osoby byla odebrána zbraň, kdy se jednalo o nůž. K průběhu sobotní demonstrace se vyjádřil i vedoucí územního odboru policie České republiky v Příbrami. Tak pokud se jedná o sobotní demonstraci, můžu říci, že to hlavní, co bylo úkolem zajistit veřejný pořádek v ulicích města, se podařilo. Nedošlo k žádnému hromadnému narušení veřejného pořádku ani škodě na majetku, pouze jsme dokumentovali několik přestupků proti právu shromažďovacímu. Kolik policistů bylo připraveno zasáhnout? Tak v bezpečnostním opatření jsme měli celkem přes 200 policistů, byli to policisté z různých služeb, zejména největší počet pořádkové policie, dále policisté dopravní policie a členové antikonfliktního týmu. Do kolika hodin trvala demonstrace? Tak demonstrace končila tak, jak byla ohlášena. Demonstrace pravicových radikálů končila ve 20 hodin na náměstí A. Elise a demonstrace levicových radikálů končila před 22. hodinou. Pokračovala služba policie ještě dál? Samozřejmě vyplývaly další rizika pro bezpečnost v ulicích města, proto policijní hlídky operovaly v ulicích města až do 3. hodiny ráno. Po této hodině potom byla služba zajištěna běžným výkonem. K Sokolovně patří a k Sokolu samozřejmě i šibřinky a ty se budou konat v Příbramské Sokolovně i letos. Kdy konkrétně, pane Chrastino? Sokolský šibřinky letos proběhnou 12. února. Bude nám hrát Horvát Band z Benešova. Je to hudba, kterou máme již asi 5. rok a jsme s ní velmi spokojení. A lístky, vstupenky budou v předprodeji v knihovně Jana Drdy na náměstí. K šibřinkám patří určitě i téma. Já se vám to určitě vzala z úst. Ano, ano. Téma patří k šibřinkám proto, aby určitým způsobem sjednocovala ráz toho večera. Ale je dobré, když to téma je takové širší, aby lidi měli možnost více se uplatnit. Proto v letošním roce je téma filmový svět. Po šibřinkách druhý den v neděli 13. pořádáme také tradiční dětský karneval a ten proběhne v té výzdobě, která bude ještě na šibřinky. Proto to má svoji pěknou atmosféru. Ten dětský karneval se koná tedy 13. února v neděli. Od kolika hodin? No to se musíme podívat tady na plakát, já už si to nepamatuju. Ano, od 15 hodin bývá karneval velmi pěkný, protože děti i maminky se snaží, aby děti prostě pěkně vypadaly, aby zapadaly do tématu a tak se na ně moc těšíme. Jestli chcete, můžu vás svést. To je od vás milé, ale bydlím daleko. To není vůbec problém. Dobře. Chcete jít nahoru? Ne, já jsem chtěl jen... Renault Megane s klimatizací a povinným ručením již od 199 900 korun. Provoz STK emisí, prodeje a náhradních dílů firmy Asokom v Obecnické ulici v Příbrami je nepřerušen. Firma se omlouvá za zhoršené podmínky v areálu firmy, způsobené stavebními úpravami a děkuje za pochopení. Pracovní doba provozu je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. Bližší informace získají zájemci na telefonním čísle 318 635 564.